Neboj. Nechceš jí dát do sedačky? Hm? Vždyť je to skoro za rohem. Při srážce nemáte šanci dítě v rukou udržet. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu. Předjeďo! Šlapi na to, ne? Vy to zvládneš! Pojď! Jo! Pojď, to dáme! Jo! Hej! Tak ještě jednou! Ještě jednou! Pojď! Pojď! Ne! Bojíš nebo co je? Je to šlápí, ne? To zvládneš! To zvládneš! Když si necháte mluvit do řízení, snadno nad svým vozem ztratíte kontrolu. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu. Konečně jsem koupil ty Seychely, to bude paráda. Kanclu jsem za chvíli, pojď. Tak to je fajn. Umístím krávem. Budeme tam mít pronajatej celý barák. Dobrý, ne? Agresivní rychlá jízda vám neumožní zastavit včas. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš. Tak dáme konečně brko, ne? No jasně. Kde máš? Dobrý, jo. Pojď se. Magrány. Marihuana výrazně sníží vaše řidičské schopnosti. Dej! Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš.